Mimořádné úspěchy studentů a pedagogů v oblasti vědy, výzkumu nebo třeba sportu a umění jsou každoročně oceňovány rektorem Masarykovy univerzity. O tom, kteří nominovaní cenu skutečně obdrží, rozhoduje zvláštní komise rektora. Ceny rektora se udělují tradičně touto dobou každý rok za vynikající výsledky jednak v oblasti výzkumu, a to jak na úrovni juniorní pro nejlepší absolventy doktorského studia, pro mladé vědce, tak také třeba pro vědce, kteří už za sebou mají celoživotní dílo. Cenu rektora Masarykovy univerzity si odneslo celkem 19 oceněných. Kromě medaile a diplomu získali také finanční odměnu. Jedním z oceněných se stal i Jiří Němec, kterého rektor ocenil za aktivní rozvoj občanské společnosti. Projektem Albánská výzva chce upozornit na vylidňování v okolí horské vesnice v severní Albánii. Takže projekt Albánská výzva je vlastně dobrovolnickým projektem, který vznikl tady v roce 2014 v Brně a má za cíl jak kdyby pozvednout okolí vesnice Curajepr v severní Albánii, což je vesnice, která se na přelomu milénia začala vylidňovat, lidé z ní začali odcházet kvůli těžké dostupnosti. Kromě udílení cen promluvil držitel ocenění z minulého roku Jiří Macháček, který se ve své krátké přednášce zamyslel nad přínosem retrospektivních věd. Pro Muni TV Natálie Terčová a Petr Uhlíř.